Festival divadlo evropských regionů nabízí při každém ročníku i Open Air program. Ten i letos nabídl bohatý program. Na několika místech východočeské metropole se nejen hrálo divadlo, ale také zpívalo a ústředním motivem byl folklor. Náš Open Air program letos vlastně nabídne asi 350 produkcí, ať už divadelních, hudebních nebo různých doprovodných, workshopy, bleší trhy, design markety a tak dále. To je taková klasika a někde z toho něco vypíchnout je těžké, ale velkou radost máme třeba z představení depresivních dětí toužících po penězích, které bylo odehráno v sobotu, které bylo velmi, velmi navštěvované. Dále je to pak skupina londýnského performera Daniela Hernandeze, kteří se mi přijeli po třetí a letos přijeli na celou dobu festivalu a vlastně dělají tady různé intervence v ulicích. Teď běží jejich fenomenální psychedelický únos, kde se zavřeli na nespecifické místo na 3 dny a tam vlastně vodí diváky po jednom a zahrají jim takový divadelní rituál na dle jejich snů, přání, tužeb. Na otevřených scénách a šapito se předvedli umělci z Česka i zahraničí. Ve stanech se hrálo i pro ty nejmenší, jako například představení Dlouhý, široký a bystrozraký. My jsme to chtěli vzít trošku nějak jinak a zařadili jsme to, vlastně celý jsme to shrnuli do cirkusového prostředí, protože Dlouhý, široký a bystrozraký nejsou úplně lidi, které potkáte na ulici, takže jsme je zařadili do těch, kteří by mohli být právě jako součást cirkusového představení, takže jsme to vzali jakoby přes cirkus celé. Kromě uměleckých aktivit se ale nezapomnělo ani na charitu. Již po třetí se dražily například omalované kamínky. Výtěžek bude věnován na podporu rané péče o rodiny s dětmi s postižením.